Nazdar všichni. Dneska první video tady z naší kuchyně na Vítězí. Dneska se chystáme udělat italský risotto, a opravdu italský, s použitím normálních surovin. Nebudeme si hrát na Four Seasons, můžete si to udělat i doma a ve finále se to bude dát i žrát. Takže bych vám nejdřív představil ty suroviny, jo? Takže na dozdobení potom tady máme trošičku italský rukoly, koupen ve Špáru, nic hroznýho. Potom šalotka, taky bohužel koupená v Globusu vzhledem k tomu, že ani v jednom ze sokolovských diskontů šalotku nemají. Potom šafrán, 68 korun, stojí takováhle trošička, je koupená na Starém náměstí v Sokolově v krámečku, který je vlastně vedle Egeriusu v takovém tom průchodu. Má tam paní čaje, koření, opravdu super. Klasika, parmezán, je teda strouhanej, protože jsem upřímně trochu línej a tady u nás se úplně dobře zase nedá sehnat Parmigiano Reggiano, ale tady tu variantu Grand Moravia vlastně založila v Čechách vlastně italská rodina a i Ital v kuchyni Manu ho používá, takže nevidím důvod, proč by pro mě nebyl dost dobrý. Trošičku kvalitnější extrapanenský olivový olej z Řecka, jak říká pan Vaněk, tmavá láhev, dát si na to bacha, dodá to tomu jídlu trochu chuť. Stál, hele, asi je to sedmička a stál, já vám povím, asi 140 nebo 150 korun, jo. Že obyčejná, nebo ne obyčejná, ale italská rejže Arborio, která je vyloženě určená k italskému risottu. Ne žádná tady ta krmná rejže pro prasata v těch pytlících, kterou používají vlastně v jídelnách víceméně a jsem se s ní setkal tady v sokolovských restauracích. Potom teda mám tady předpřipravený kuřecí vývar, nesolený, který jsem si udělal z vykoštěného skeletu kuřete a využil jsem technologii opět z kuchařky pana Vaňka z Pražského kulinářského institutu. No a máme tady samozřejmě ještě česnek, taky koupený teda v Makru, protože tady vlastně v normální zelenině se nedá bohužel koupit kvalitnější česnek, všude mají akorát tu čínskou druhojakostní sračku, no. Takže případně potom mám tady připravený ještě tymiánek takhle, může se potom vlastně alternovat šafrán za tymián. A ještě tady jednu věc, která jsem zapomněl vyndat, a to je trocha bílého vína. Mělo by být teda suchý, já bohužel teda tady mám jenom Lambrusco, ale myslím, že tu chuť to tomu dá. Samozřejmě, že pokud bych to dělal v restauraci na prodej, tak rozhodně bych Lambrusco nepoužil. Ale jak vidíte, product of Italy, takže není důvod, proč ho tam nedát. A dát si pozor na to, dobře zredukovat to víno z toho, aby vám tam vlastně nezůstal ten alkohol. Takže já se teď na chviličku odmlčím, udělám si přípravy a zase vám pak tomu něco řeknu.